Vítejte na prvním jarním bublání v Izbicích pod Blaníkem. Je to již 14. sraz, ale letos máme nádherné počasí. Loni nám propršelo. Je tady plno krásných aut, krásných slečen, plno soutěží, dobrých jídel a těšíme se na vás. Atmosféra je jako každý rok výborná, my jsme přijeli už včera, protože ty páteční večery jsou nejlepší, je tady takový to tvrdý jádro a bohužel se jí trošku popilo, takže k dnešní atmosféře to ještě moc říct nemůžu, probral jsem se před 5 minutama přesně, teď snídám. Mně se tady líbí moc, protože tu mám nejkrásnější auto, to se rozumí, a taky na to nejkrásnější auto se lepí nejkrásnější holky. Já jsem tady taky od včerejška a musím říct, že je to hodně vydařená akce. Možná by to chtělo měkčí postel akorát, ale jinak, co se srazu týče, tomu není co vytknout. Je tady krásně, 28 stupňů odpoledne, večer 21, grilování, pivo, 7. schod. Aut je tady dost, všech různých barev a motorizací, vesměs 8válce, krásný pohled. Těšil jsem se na to celou zimu, až to zase uvidím. Je to takový na dobití baterek. My jsme s Jardou taky dva nerozluční přátelé, že jo, Jardo? No, máš pravdu, Karle. Od té doby, jak Jarda vyhrál auto tady, za 150 korun, tak jsme se nějak pak seznámili na prvním srazu před 5 lety a od té doby se srážíme. Pořád spolu jezdíme, no. Několikrát ročně, že jo. No, ještě jsme se nesrazili, ale jezdíme spolu pořád. Tak, ano, přesně tak. Ale... Dneska bude prostě nádherný den, suprovej, počasí vám vyšlo, nebo
Pánu Bohu asi, nebo někdo to má pod palcem, ale jako, bylo to dobrý. Tak dneska jsem dostal mikrofon, prej to mám odmoderovat já, prej jsem exhibicionista, což teda asi není vůbec pravda, protože já jsem takový možná utajený exhibicionista, maximálně jakože ukecanej to jsem, ale abych jako kecal o svým autě, nebo tak už jako je to člověk, je takový strašně unavený. No a co bych řekl, já vůbec nevím, co mám říkat, jsou tady tolik krásných aut, krásné americké auta, pick-upy, dodávky, s majákama, bez majáku, tady moje umbrelka, Camara, Firebirdy, je tady strašně moc krásných aut a hlavně to počasí, to se teda vydařilo úplně nejlíp, jako. No, co bych ještě řekl, spousta příjemných lidí, dobré jídlo, pití, příjemné prostředí, amerických auta, no prostě úplně všechno, no. Krásně oblečený ženský, že jo, jenom tak, nalehko. No chlapi samozřejmě, kraťasy, že jo, ale je super teda, že ten Duben je takový krásně teplý, to já mám rád teplý počasí. Od začátku těch srazů. Děli. Skoro od začátku. Pojď, jdeme to hodnotit v nějakých bodech. Auta? Super. Ženy? Vynikající. To máš jediný štěstí? Počasí? Počasí, letos úplně perfektní. Co se ti letos líbí nejvíc tady na sraze? Jako každý rok Dodge Club. Proč sem rád jezdíš, to mě zajímá. No, protože to je po zimě úplně první jakoby sraz, kde se zase všichni sejde. Mám tady kamarády z různých klubů, mám tady kamarády, co prodávají tady věci na autáky, věci, suvenýry. Takže prostě je to sraz o lidech a o autech. No, když jsi proklamoval Dodge, tak co, tak třeba jinou značku, ne? Jo, já mám rád, no. Dodge Monaco třeba bych chtěl.
kolikáté tu jste? Po druhé. Letos? Letos poprvé. Tohleto vozidlo je Reo M275, vyrobený v roce 68. Toto auto je zajímavý spíš tím, že vlastně bylo vyvinutý natahání návěsu, ale ve své podstatě ten model, zrovna co tady vidíte, tak je 7.2 bez turba, kdy to auto při svých 102 kW nebylo schopný vůbec ten náklad utáhnout, takže po asi necelém roce bylo výroba úplně ukončená, kdy se začal do toho montovat motor 7.2 turbo, kdy už bylo schopný něco utáhnout, jinak vlastně je to dobovej paškvil, který vlastně se zachránil jenom tím, že stál někde v Německu ve skladě na nějaký základně a nestačili to přemodernizovat, takže tohle to je verze, která není modernizovaná a výkonově teda je opravdu slabá a díky tomu je to možná i zajímavý auto s tím, že nedošlo k tomu sešrotování nebo předělání na tu silnější verzi. Jinak je to 7.2 teda v obsah. Vyráběl to buď to Studebaker nebo General Motors v různých fabrikách teda. A ve své podstatě to je tahač návěsů. To auto jsem zakoupil jakoby z muzea z Mohelnice po jakoby nějaký částečný renovaci a od té doby vlastně po nějakých malých úpravách s tím jakoby bez problémů jezdím už druhým rokem. Ford M151A2 MUT. Je to vozidlo vyvinutý v 60. letech. Tohle to je dvojková modernizace používaná v 70. a 80. letech až do počátku 90. Sloužil to v americké armádě, měli je ve výzbroji Řekové, Portugalci, donedávna je používali Izraelci a používají i Libanonci doteďka, Athajci. Auto je čtyřválcový benzín, 2.4 obsah, 72 kW. Auto je uspůsobený pro hluboké brodění, tudíž má vodotěsnou elektriku a věci okolo vyvedený sání, vejfuk, 24 V elektrika. Courovka je čtyřkvaltová, plně synchronizovaná, nemá redukci, místo toho má krátký první rychlostní stupeň. Auto sloužilo v americké armádě v západním Německu, proto je na něm evropská kamufláž. Já tady sedím s Iliou z Prahy, v této krásné sanitce z roku 62, je to Cadillac. Ale myslím, že není nikdo povolanější než Ilia, aby nám o tom něco řekl. Takže Ilio, předávám ti mikrofon a strašně se těším na tu informaci o téhle krásné sanitce, protože je to opravdu nádhera. Děkuju, tak sedíme v autě, které je opravdu unikátní a to nejenom v Evropě, ale i v Americe. Historie toho auta začíná v roce 62 v Pensylvánii, kde si dobrovolný hasičský sbor, který se jmenuje Reliance Horse Company a existuje do dneška, se sbírky svých členů a přispěvatelů tohle auto pořídili. Bylo to v srpnu a stálo necelých 12 000 amerických dolarů v té době. Je unikátní v tom, že to bylo auto užitkové a z těch se obyčejně moc nedochová, protože když se ojezdí, tak se vyhodí. Já jsem se k němu dostal náhodou, v Michiganu ho inzerovali na eBayi a sice bylo v hrůzném stavu, ale všechny detaily na něm byly přítomné. To znamená, všechno, co na tom voze vidíte, tak je zrenovovaný, zrestaurovaný, ale původní.
Je to klasická 390 motor, 8-válec, 6,4 litru. Ten prošel hnedle dvěma generálkama tady v Čechách, protože ne všichni, kdo se tváří, že auta umí renovovat, tak tomu tak opravdu činí. No a je to taková perla, která mi dělá radost, protože profesně záchranky a sanitky teď mám se mnou spojený od dětství, živím se tím, takže je to takový bombonek na té profesní cestě. Ještě nám, Ilio, prosím tě, řekni, já jsem, protože máš za sklem popisek k tomu autu, že je tady spousta úložného prostoru pro věci, které v té době neměly vlastně ani jiný vozidla, jako je kyslíková bomba. Kyslíková bomba, tak ta je za náma, za sedadlem. Možná jste tady viděli, že jsme s tou pinapkou tady dělali předtím takový produkce, tak kyslíkový přístroj v tom roce 62 opravdu nebyl naprosto běžnou součástí sanitky. Něco jako elektrokardiograf nebo defibrilátor, jak to dneska známe zběžně ze sanitek, to vůbec neexistovalo. To ještě nebylo, neupustilo to brány nemocnice. Toho úložného prostoru tady je sice hodně, to je pravda, ale on se tehdy koncentroval především a pouze na obvazový materiál, možná dlahy. A tadyhle v tom místě, a to čekám na renovaci odsávačky, to byl takový velký skleněný válec, který běhal na podtlak vytvářený motorem. Tak to je poslední, na co čekáme. Ono v té době se totiž hlavně léčilo plynem, rozumějte, pedálem plynu. Jo, Američani tomu říkají do dneška scoop and run, se škrábni a upaluj. Tak dneska tomu máme spíš techniku stay and play, tomu pacientovi se dopřává kvalitní péče už na místě té události a pak stabilizovaný se teprve převáží. Tehdy to bylo jinak, rychle přijet, rychle naložit a rychle odjet. A ještě se tě zeptám, prosím tě, jako žena, vždycky s tím mám problém. My ženy máme prostě problémy s parkováním s takhle velkýma autama. Já předpokládám, že to nemáš jako daily driver, ale ne. Jak se s tím jezdí? Je to strašně dlouhý. Jezdí se s tím dobře po tohu, takže to má krásný posilovač. To opravdu se dvěma prsty ten koráb řídí. Já jsem zvyklý tedy na velký auta profesně, takže mě ta dílka problém nedělá. Ale musí člověk pořád myslet třeba na benzínové pumpě, kdy rozteče a poloměry zatáčení jsou stavěný na úplně jiný typ aut. Takže někdy musím vytáčet tu pumpu třeba na dvakrát, to jo. Je vidět ale na detailech, že ta továrna vyráběla nejenom sanitky, ale vyráběla taky pohřební auta. Hearsy. Takže ono celá řada věcí je taková jako... Myslím, že tohle znám z pohřebních jako, vozů. No, ale tak ono na druhou stranu. Do toho auta je dost hodně vidět. Takže oni Američani jsou puritáni, takže ono to mělo svoje podstatnění, ty záclonky. A musím ještě říct poslední informaci, Ilo, tady strašný teplo, chci zeptat. Klimatizaci tu nemá. A fakt takhle tady byla výheň, protože dneska je okolo. Takhle, ona když auto jede, tak tu výheň není, protože to auto má náporový větrání. A ty kanály vzduchové jsou tak šikovně vedený, že i když venku je pomalu třicítka, tak dovnitř proudí studený vzduch. To je něco jako větrný věže v Dubaji. Tam taky nemají klimatizaci a v těch domech je příjemně. Tady je to taky tak. Nemá klimatizaci, což je dáno tím, že to auto bylo koupené ze sbírky. Oni neměli moc peněz. Jo, takže autorádio nebylo. Jo, mají rádio v radiostanici pro spojení operativní, ale za autorádio má tohleto originál kadilačí zaslepení. Tam všechny normální verze měly autorádio. Když se vysílá, rozsvítí se červená kontrolka. Je to simplexní provoz, takže vždycky mluvil jenom jeden, tak aby se poznalo, kdy vysílám, kde nevysílám.
Tak, začneme klasicky. Nejlepší maslkára, bez maslkár. Tak, mám tady už tvoje ruce pomocný. Takže, je to Chevrolet Chevel SS 1969, číslo 360. Gratuluju, pane. Chcete nám říct něco k autu? Když byste nezabudovat. Ale každopádně, já jsem tam. Moc děkuji za cenu, jsem strašně rád, protože to je první sraz, na který jsem s tím autem mohl dojet, protože asi dva roky se zešla generálka, takže je to super. Díky moc. Bez Camaro, nejlepší Camaro srazu. Tak to je vždycky takovej těžký úděl, stejně jako s Mustangama, protože těch aut přijede hodně a hodně krásnejch. Takže tentokrát je to Z28 z roku 1971, číslo 101. Takže gratuluju, chlape. Chceš nám něco říct, chlape? No tak, toto auto jsem si přivezl z Michiganu, sám jsem si ho naložil, sám jsem si ho vyložil. A je tady. Takže děkuju moc krát všem. Teď tady máme dvě kategorie Mustangů. Nový Mustang a starý Mustang. Ford Mustang GT 2012, číslo 50. Mám tušení, že ten Martin je, jo, je to určitě. Tak jo, přeci. Martine, děkuju. Gratuluju. Já bych vám chtěl zároveň představit prezidenta Radio Skodu. To je velmi činný člověk a i velmi činný klub, který s námi, my jsme pokud jistým rádi spolupracuje. Řekni nám něco, Martine. No, já jsem chtěl poděkovat za cenu teda, to jsem opravdu nečekal. A v jenom rychlosti bych vás ještě pozval rád na akci Sprinty Mustangu, to už jste ještě jistě viděli v letáku. 12. května můžete vytáhnout jakoukoliv Ameriku a pak se tam projet na dráze, dělat si nějaký čas, takže děkuju. A máme tu kategorii Best Old Mustang, takže starý Mustang. A je to světle zelený, 1907, číslo 279. Gratuluju, to je takto dobrý. Děkuju moc. Krásná kára do zbírky. Bude mít krásný moc. Děkuju, kuci, ten bude mít strašnou radost. Takže Mustangy máme za sebou, takže nejlepší Corvette srazu. Tak ty jsem si tam všim taky, i v tom matku a v hodně běhání. Takže je to 1969, číslo 353. Na práce, krásný auto. Tak gratuluju, gratuluju. A jenom jsou tak zase, je to teda to auto, jak jste opravovali ty nápisy. Je to ono, můžete k tomu něco říct. Pochvalte manželka. No manželka mi vytvořila trošku prostor, to je fakt, jako nemusel si mě až tak moc přemlouvat, ale to auto teď jsme se rozbali se tebou já ještě s mým kolegou, takže pak jsme se s tím pohráli a dělalo se na to dva roky. Ale ještě řeknu jednu zajímavou věc, to auto mělo v Americe dva vlastníky a druhý vlastník byl potomek českých emigrantů z Rakouska-Uherska, takže taková perlička, teď si dopisuju. Máme tady nejlepší vana, best van, takže Chevrolet, ne, GMC Bandura, ročník 1993, číslo 188. Gratuluju. Po roce mi hodnotí jako nejlepší vám srazu. Chcete to říct? Chcete to říct ke svému autu? Jak máte dlouho? No, tak mám od celkem asi 6 let a řekl bych, že jsem ho zachoval tak, jak bych mohl. No. Velikánský auto. Sice jsme tady mývali větší na tomhle srazu, ale i tak je tohleto je rozhodně největší. Je to Dodge Power Wagon, cena je Best Truck, nejlepší truck srazu. Základ je 1949, když nevím, jestli přímo tohle kusu, ale hlavně tak to auto vypadá. A má v sobě takový zajímavý motor, to vám řekne majitel, a má v sobě zajímavou techniku. Takže majitel už asi ví, o koho jde. Je to číslo 86. Takže gratuluju. Pověz nám něco o tý dvojkáře bombastický. Mně se to auto vždycky strašně líbilo, ale bylo pro mě moc malý, protože jsem trochu víc vyrost, a takže podle fotek jsem udělal trochu větší kopy, asi jedna ku dvěma. Motor byl slabý, takže jsme tam dali adekvátní motor, aby to utáhlo, takže
takže je tam 10 válec z 8-litrový, že druhá generace z jako Viper. Ale je to jako Magnum, ale má to ty samý koně. Takže to je všechno. Díky, že se vám to líbí. Tak a máme tady kategorii velmi oblíbenou Best Jeep. Jeepaři navštívují naši akci rádi ve velkém počtu, takže jich tu máme hodně, vybírání bylo těžký samozřejmě. Nejlepší Jeep vyhrál Willys 1945 číslo 373. Gratuluju. To je přímo válka, takže válečný. Přímo válečný, dva roky rekonstrukce, tak dva roky jezdí, ale dost, díky moc. Nejlepší daily car, přední pohon, zadní pohon. Začneme s zadním pohonem, takže to znamená auto, který je používaný každý den. Takže nejlepší auto každodenní se zadním náhonem je Chevrolet Caprice Taxi, takže žlutý. 1991, číslo 168. Tak jo, gratuluju, gratuluju. Co nám tomu řeknete? Tak, děkuju za pohár, zůstanu. Já nevím, co vám tu mám říct, tak jako jezdím v Brně s tím každý den. A jo, opravdu s tím taxikařím, zatím jsem na tom najel asi 50 tisíc za rok. No, teď to bude někdy rok, co to provozu takhle. Tak a máme tady každodenní auto bez Dailycar, přední náhon. A to vyhrál Chevrolet Malibu, ročník 1999, číslo 251. Dobrý den. Gratuluju, chlape. Děkuji. Už vyhrál několikrát, že jo? Ne, poprvé. Poprvé, jo. Aha, já myslím, že už to vyhrál. Soutěží, jo. Časopise, jo, to je pravda. Co nám tomu řekneš, to mám tu? Tak, dobrý den. Děkuji moc. No a to je první pohár. No a k tomu autu je to takové normální, jo. Je to delikát. Takže tak. Kategorie bez hot rod. Tak tady bylo velmi jednoduché rozhodování. Jasně, potles. Velmi jednoduché rozhodování, protože prakticky hot roda, i když teda neúplně čistokrevního, ale hot roda tady máme jednoho. Takže ročník 1931, Ford, číslo 29. Gratuluju. Protože si teďka nejde sám trpovat. Jak to? Jo, on se před váma hrozně stýká. Best Big Car. Ty tady čtu, jo, už vím, co to je. REO, takže vojenský, 275 military. Ročník 1968, číslo 115. Takže gratuluju. Je to války rovnou, ne? Vojenská je to. Vojenská, jasně, ale jenom jsem z války jako. Jo, z války. To vypadá, když to je bojiště, opravdu, krásně udělaný. Jo, díky. Tak jo. Neklepat, neklepat opravdu. Tak, tady to díky, díky, mě to. Tak, máme tady nejlepší redneck auto, bez redneck car. Takže je to Ford F-250, ročník 1967, číslo 67, to je skoda. Děkuju. První speciální cena, taky budeš na plus. Je Chrysler Town & Country Wagon, ročník 1970, číslo 323, takže gratuluju. Díky. Nádherný kombík, přijel z velký rálky až Třince, jestli se nepojde to, že jo? Ne, z Prahy teď to. Je to z Prahy? Ne, z Prahy. Z Prahy, tak nepřijel z velký rálky. Chceš to mi něco říct? Já bych spíš u té příležitosti poděkoval rodině za 3 roky noční dřiny na tom autě, protože to auto vlastně prakticky bylo zachráněno pod drtiče, takže buď koupit, nebo prostě konec, a už bychom ho měli nevěděli. Takže zachránili jsme ho
a je to jeho teďka první akce vlastně mezi komunitou amerických vozidel tady v Čechách, takže doufám, že se bude vybíjet a budeme jenom šlechtit a zůstane v republice, pokud možno nejdíl a naší rodině. Děkuji, hezký den a krásnou sezónu. A je tady další speciální cena, a to je teda speciální na druhou, protože tu vyhrál Cadillac Ambulance 1962, číslo 282. To je tamhle ten nádherný Cadillac, který zachraňoval životy v Americe. A přes ten svůj těžký život přežil, a už tam k nám běží majitel. Takže gratuluju, to auto je epochální, nemám pro to jiných slov, ale to je nádherný a je vůbec zázrak, že takový auto se zachoval. Chcete nám hodně něco říct? Tak já především děkuju všem, co tady jsou, protože je to pro mě třetí vystoupení Cadillacu, třetí pohár. Už začíná být zmlsanej teda, jo? Tak nejvyšší čas, abyste mě trochu střihli. Mám radost, když se lidem líbí a že ho ošáhávají a okokujou. Je to opravdu unikát, který ani v té Americe v takovýmhle stavu nenajdete. Děkuji vám. A třetí speciální cena. Otázka je Chevy Toltrak. 1984 číslo 250. To je auto, který se nedá přehlídnout. Gratulujem. Děkuji. Tak co se s tím táhnul největšího? Naposledy asi Chevrolet Tahou, ale jinak na srazu jste mě asi neviděli, protože mám teprve rok v republice, takže příští srazy budu s ním. Máme tu poslední šest pohárů, máme tu dvě kategorie po třech místech a třetí místo v kategorii Top Euro Cars, tady máme možná nějaký vítěze, čtyřnohýho, tak je Plymouth Fury 3. Ročník, který mám s otazníkem, já si myslím, že to je 7, to je teda 6-3, tak to nevím určitě, nebo 6-4. A myslím si, že je to Marián Hrošovský, číslo 180. Mariáne, jsi tady? Gratuluju, krásný auto. Děkuji. Čekal jsi to nebo nečekal? Nečekal, tak to je super. Řekni ti nám něco. Že jsem to ani nečekal. Ne, tak auto jsme dovezli s kamarádem loni, po ose z východního Německa teda. A nic jsme na něm nedělali. Takže děkuji, no. A přiznej se, co jsi dělal s tím vejfukem. No, uříznul jsem ho, protože kapal na něj benzín. Z nádrže teda, tam je taková hadička, no, tak v rámci bezpečnosti jsem to vzal flexou, no. Tak, a druhý místo kategorie Top US Cars je Ford Shelby 1967, číslo 223. To je ten nádherný Ford tamhle vzadu. Je tady majitel. Gratuluju. Nádherný auto. Co dám mi to? Jenom, že mám 11 let to krásné auto a bohužel těch chvil, kdy můžu někam vyrazit, je hrozně málo. Takže jsem rád, že když už vyrazím, takže že to auto je ocenění a každopádně děkuju za to ocenění. Tak a v kategorii to tuneská první místo a je to Pontiac GTO 1966. Auto, který dalo světu název Muscle Car. 1966, číslo 206. Gratuluju, chlapi. Máte krásný auto v rodině. Tak, co nám to řeknete? No, jezdím na druhou sezónu. Tady jsem v věcích poprvé teda. Takže jsem rád, že jsem přijel. Minulý rok jsem si teda netrouf, ještě jsem to neměl v ruce, tak bylo strašný počasí. A strašně se nám tady líbí, teda je to paráda.
Julip Elektra, už mi to jasný, 1964, číslo 123. Julip, pošlete manželku. Takže gratuluju, je to krásný auto, pravdě znám. V té době, co ho jsem kolega přivezl, auto v určitých ohledech nemá konkurenci v Čechách, s tou, jakým je stavu původním. A máme tady první místo v kategorii Top Old Car. A to asi tušíte, co bude. Protože tady za váma stojí takový nádherný Cadillac 59 Fleetwood. Takže první místo, Cadillac Fleetwood 1959, zelený, číslo 136. Máme tady majitele. Gratuluju. To je auto, který vyhrává celé pravidelně a zaslouženě. Jasný, co to, který auto mohlo vyhrát. Je to hodně zajímavý auto. Kategorii Best of Best, to znamená nejlepší z nejlepších, vyhrává. Je to z kategorie, je to z koncernu Chrysler. A je to Desoto Adventure 1961. Takže gratulujeme, cena totálně zasloužená, auto je nádherný. Tak je to otoč. Takže to takhle ať nevím. Jestli můžete, tak je vypočte, já nemůžu fotit. Nepustit, a nekvěd vás hlavně. Já mu ještě popřiju, než... Tak, všechno nejlepší, gratuluju, čauky. Gratuluju. Máte krásný auto. Tak jich máte víc, jo. On vám o tom teďka určitě řekne. No, krásný model ještě dostanem. Tak, to máte nejlepší. Jak se říká? Akorát tak, a proč se nám řekneš? O tom na autě nebo na svý bírce, protože ta je daleko rozsáhlejší než jedno Desoto. Je pravda, že mám trochu víc a sbírám je už přes 12 let. Toto Desoto jsem přivezl v listopadu minulého roku. Byl to docela překvapivý nákup, ani jsem to nečekal, že to nakonec dopadne. Kupoval jsem to od druhého majitele ve státech, který s ním běžně jezdil. To auto má na to opravdu jenom 29,5 tisíce mil. Je to kompletně interiér, je původní. Na tom autě jsem v podstatě já nedělal vůbec nic. Jenom jsem do něj sednul, přijel jsem se v Německo a teď naložil rodinu a přijel jsem sem k vám. Jinak já jsem hlavně mopadista, čili Desoto jako takový patří do divize Chrysler a konkrétně tohleto auto je jedno z posledních vůbec vyrobených Desoto na světě. V tomhle roce 61 vyrobili 2100 kusů. Dělá nám ohromnou radost a děti jsou z něj taky nadšený. Děkuju moc rád. Díky.